Tak hlavním tím přínosem bylo to, že jsme vlastně byli schopni odbahnit ty rybníky, protože už byly hodně zaneseny sedimentem. A samozřejmě ty rybníky už vyžadovaly opravu technických objektů, protože technické objekty byly v takovém stavu, že za chvíli bychom nebyli schopni vůbec regulovat hladinu vody a tak dále. Takže hlavním přínosem samozřejmě bylo to, že ty rybníky tady jsme schopni zachovat. A k tomu samozřejmě další přínos je životní prostředí, takže chceme tady, aby tady samozřejmě jsme dokázali přinést, jak bych to řekl, ekologickou hodnotu k tomu našemu prostředí, v kterém tady žijeme. Celkové náklady celé té akce, když počítám stavební práce a všechny vedlejší náklady, byly cca 11,5 milionů korun. A z dotačního titulu jsme čerpali něco jako 10 milionů 300 tisíc. To využití je takové, že se domluváme s rybářským svazem o tom, že do budoucna by tady se o rybníky staral a že by na těch rybnících potom hospodařili. A samozřejmě v současné době je to svázáno podmínkami dotace, takže budeme to hospodaření na rybnících a vůbec to fungování samozřejmě podmiňovat těmi podmínkami.